13. července 2018 v předvečer markéckých hodů v Moravských Knínicích se v místním nově zrekonstruovaném hostinci uskutečnil koncert skupiny Rangers Plavci. Jak je známo, jde o legendu československé country. Na předzahrádce knínického hostince bylo doslova nabito. Zvláštností knínického hostince však je, že jeden z bratrů provozujících v současnosti knínický hostinec, Tomáš Jedlička, který je v Moravských Knínicích rodákem, je spoluzakladatelem celoplošného televizního kanálu Šláger. Ale taky bývalý člen právě této kapely Rangers. Tam musí být tvůj přístav, nejlepší maják je tvůj smích, neosvítí místa, kam můžu jen já. Ještě mladší než Karel, samozřejmě, když jsem říkal, že těch před těma 50 lety nebyla ještě na světě. A ona zřejmě znala tuhle písničku, když ještě byla malé dítě. Bábetko. Bábetko. Možná, že bylo, jak je to, lezůň? Lezůň je... Cicavec. Cicavec, lezůň. Lezůň a někdo dodal, že potom je chodůr. Takže ona byla tehdy asi lezůň, bych tak odhadl. A je to taková písnička, kterou jsme kdysi naspívali s takovým dětským textem. A vlastně... Něco to pískal, co možná. Je to strašný. Taková skvap, víš? To je tinnitus, Karle. To je neustálý... Já mám jenom v levém uchu, tohle to mám jenom. Takže já ještě k té písničce, kterou teď zahrajeme. Kterou nehráváme často, ale když je tam hodně dětí, ale jako, je tam ráda, když je tam hodně dětí, jako třeba tady, tak jo. Takže to je náš vlastně jediný, řekl bych, protest song, protože ona byla, věřte, nevěřte, asi půl roku zakázaná v té době, protože tam se totiž zpívá, mám na mysli trpasličí svatbu, tam se totiž zpívá, že šmudla už má po vojně a tak se žení. A cenzor usoudil, že Československé lidové armádě nejsou žádní šmudlové ani trpaslíci, takže to opravdu bylo chvíli zakázané. Nicméně teď si to teda můžeme klidně lajstnout. Na jedličí, to nám se svatba trpasličí. Žádná divná věc to není, čudla už po pokojně a tak se žení. Malou má ženu, malinkatou, s malým věrem, malkatou. Už jim odpovědějí telegramky, už jim hrají. Skupina Rangers byla založena v roce 1964, kdy se probouzelo, po malých krůčcích, politické probouzení společnosti před rokem 68, tedy 1968. Vlastní oči jsem viděl, jak na přelomu let 1965 až 1966 v České televizi ve zpravodajství několikrát bylo uvedeno Beatles, ale poté tak je zhozen tento styl hudby. Děkuji. Tak to je návrat. No tak, že 35 lety, letlo tady možná byly dítě, no, tak ono to teda... Já si myslím, že jste měli rádi trpaslíky a prebyňáky. Víš? Jako já. A kapela Rangers byla mezi prvními vlaštovkami této hudby v českém pojetí. Moderátor po krátké ukázce Beatles uvedl, že se dá předpovídat tomuto stylu hudby
připomínajícímu rytmický provoz někde na šrotovišti, že tento styl hudby stejně zanikne. Zanikl však ve vysílání on, zatímco styl hudby se rozvíjel dál. A Rangers tomu vydatně napomohli. Oni. Vysočinou. Já vám to panu povídám, na rení vítr teď čekám, ať vypráví mě, jak se touhlo nad ní. Rok po založení skupiny Ranger zahráli první větší koncert ve Vinohradské Sokolovně, neboť tehdy koncertní sály až na výjimky nebyly, do kulturních domů ještě nebyla vůle takovéto kapely pouštět a v halách se nehrálo. V roce 1966 začali Rangers pravidelně vystupovat v klubu Sax v budově Českého vysokého učení technického v Praze na Karlově náměstí. V roce 1967 se zúčastnili Rangers první porty a hned ji vyhráli a totéž zopakovali i v následujícím roce. S těmito vítězstvími však přišla první nabídka na natočení LP desky od vydavatelství Pantone. V roce 1969 skupina Rangers získala ocenění pro nejúspěšnější skupinu roku na prvním festivalu country westernu v Praze. Jen počkejte se mnou chvíli, a vítr radí po přeletu, jen voní, voní, vysočinou, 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 bojí vysočinou. V této písničce se shodou okolností zase autor textu, což byl Milan Dufek, se naivně domnívá, že budeme-li k sobě všichni hodní, že všechno dobře dopadne. I tak nevím, jestli je to pravda, třeba jo. V 70. letech 20. století byla skupina Rangers na vrcholu své kariéry. Do roku 1970 prodali svůj první milion desek a v divadle EF Buriana proběhlo první živé album s moderátory Petrem Nárožným a Miroslavem Černým. V roce 1971, v době normalizace, přišel nátlak od agentury Praha Koncert na to, aby skupina změnila svůj název, aby název kapely nepřipomínal pojmenování americké vojenské jednotky US Army Rangers. Bylo to v době přetrvávající války ve Vietnamu, a tak skupinu přejmenovali na Plavce. Přesto v té době byli čeští Rangers natolik slavní, že v roce 1974 se vydali i do zahraničí. Podnikli turné do Argentiny, kde vystoupili v Buenos Aires a vystoupili i na socialistické Kubě, což jim značně pomohlo, aby do Ameriky vůbec vyjeli. Pomálo víc, ještě stíhnes, pomálo víc, těhle věcí dej, k tomu vůli měl bys mít, pomálo víc, za málo víc.
Já se stydím, já to před lidma moc neumím, tak já to nechám na něm. Ale za mě vám strašně moc děkuju, že jste přišli v takovým počtu. My jsme to fakt nečekali, rozvážili jsme ty plakáty a strhávali jsme ostatní plakáty, které nám je přelepovali a snažili jsme se. A já jsem strašně rád, že jste tady, jsem strašně rád, že já jsem tady zpátky, protože jste mě všichni chyběli tady odsaď z Kynic a z okolí, rodina, brácha. A jsem strašně rád, že jsou u toho Rangers plavci, kteří mě vlastně otevřeli tu cestu k té úžasné muzice a k tomu krásnému muzikantskému životu, k tomu jim usnu, já jim to nikdy nezapomenu. Takže ještě jednou velký potlesk pro tyhle ty lidičky, protože se toho hrozně moc vážím. Děkuji. Já jsem ani nevěděl, že ty jsou díky nám začal muzicírovat. Tak no. Začal jsem muzicírovat, Mirku, pořádně, víš? Jo. Protože vy samozřejmě Tomáše znáte, to je excelentní kytarista a muzikant, takže velká poklona před ním, protože on s námi docela i vystupoval občas, takže si na něj dobře vzpomínám, vím, že je to prostě výtečný kytarista. Mirku, moc si toho vážím, děkuju, díky moc. Bráko. Přátelé, já jsem tady akorát jediný, který z toho vůbec nestydí. Já jsem před třeba měsícem asi vymyslel, že tady vezmu hospodu. Řekl jsem to bráchovi a on mě řekl, doufám, že je po desáté, běž do prdele. Pak jsme si sedli a řekli jsme si, proč ne. A dopadlo to takhle. Takže mám z toho obrovskou radost a v první řadě bych chtěl poděkovat jeho rodině, mé rodině, mým rodičům, mé manželce, bráchovi, jeho ženě, všem kolem, všem jedličkům, protože to není jednoduchý. A děkuju hlavně vám, že jste přišli, že máte naši přízeň a těšíme se na další akce. Děkujeme. Jste skvělý, děkujeme. A to bych chtěl říct, že já jsem se tím nikdy nechlubil, že jo, ale v poslední době, nebo respektive ono už je to nějakých 3-4 roky možná pozadu, jak byly ty aféry s těma rychlostudentama v Plzeňském kraji. Ale teď je to zase, jak jsem zjistil z televizních novin, docela aktuální, že možná i v okolí Brna se tady dějou takový podobné věci. že nám někdo studuje nějak hodně rychle. A to jsou takže takový malý záležitosti. No tak samozřejmě, že malý, kdyby mi to někdo dal za 3 roky, tak bych to určitě taky bral. Nicméně, teda moji diplomku, to kdybyste viděli, tak to na to by ani ten stroj, který zjišťuje to, co kdo kopíroval, na to by to ani nestačilo. No, takže o tom nechci mluvit, ale že jsem se teď teda nijak nechlubil, že jsem nějaký rychlostudent, to ne, protože já jsem opravdu studoval docela dlouho, těch 14 let, to taky zřejmě vedlo pány Šípas Olířem, aby nám sepsali tuhle tu písničku, kterou teďka zahrajeme, protože já jsem si tu školu opravdu poctivě vychodil. Já studoval, aby země měřič byl. Pivů věcí nastal zlod, já došel jsem si prvě pům, teď už mě hřeje v kapse, čím se splnil mámin cíl. Mé nadání je všestranné, jsem bystrý, moje sestra na všech strojařina potkala mě asi omylem. Proč já jen mám tu školu les, když mi vymyslím vynález a nikdy nepochopím to perpetuum mobile? Romovaní inženýři, sinus, cosinus, descriptiva, romovaní inženýři.
Samozřejmě se členové kapely Rangers, Plavci, obměňovali, ale pro mnohé naše diváky jsou už to jen jména, která často nikomu nic neříkají, zatímco trend a styl kapely zůstává stále podobný. Přesto však jedno jméno zmíníme, neboť v roce 1989 skupinu postihla citelná rána, když po těžké nemoci zemřel kapelník a vůdčí osobnost skupiny Rangers Antonín Hájek. Po sametové revoluci v roce 1990 skupina Rangers se vrátila k původnímu názvu skupiny, tedy Rangers, protože soudruzi šli od válu a americký styl přestal agenturám zavazet. Já mám nějaký spolužáky tady v okolí, protože mám jednu nebo dvě písničky teďka od teď do konce, takže já bych ho rád pozval. My jsme spolu kdysi vystupovali, takže některé písničky on zná. A tuhle tu, co budeme hrát teď, zná určitě velmi dobře. A, takže máš tam... Až řekneš teď, tak začneš. Dobře, takže teď si spolu dáme pár písniček na závěr. My to ještě potom to rozloučení uděláme až nakonec. Ale teď si dáme teda tu zásadní písničku. Protože Tomáš je mladý, takže si dáme samozřejmě nějakou rychlou. V roce 2005 přišel další šok, neboť přeslíbný začátek roku, kdy zrůstal počet koncertů, ale také počet úspěšných vystoupení na letních hudebních festivalech, tragicky zahynula duše celé kapely Milan Dufek při koncertním zájezdu, který se konal v listopadu na ostrově San André v Kolumbii. V důsledku této nešťastné události se členové kapely rozhodli působení kapely ukončit. No, je to, když jsem říkal, že hraje dobře na kytaru. Takže my vám moc děkujeme za krásný večer. Vyšlo počasí, vyšlo snad skoro všechno. Nepřestala fungovat elektřina, pivo nedošlo, ještě je snad i něco k jídlu. Těším.
můžeš něco? Se na to, no. Pokud jste neměli hrušku, tak dejte hrušku všichni, protože ten je neskutečný. Dejte hrušky dohromady. Samozřejmě, dejte hrušky dohromady a kupte si nějaký CDčka. Takže to by asi tak bylo všechno, takže já myslím, že náš čas už vypršel dneska. Dneska určitě, jestli definitivně to uvidíme v následujících dnech, týdnech, měsících, roky bych už nepočítal radši. No a dáme si takovou písničku, kterou se loučíme už víc než těch 50 let. Je to americký spirituál, originál je Cuttenfields, od nás to znáte jako pole z bavlna. Takže děkujeme moc, mějte se krásně, někdy zase nashledanou a hezký zbytek večera. Díky. Ovšem, po dohodě s rodinou Milana Důvka nakonec vzniklo nové složení skupiny Rangers, jejíž cílem bylo autenticky připomenout nejslavnější éru legendární kapely. Členy hudebního uskupení se stali multiinstrumentalista a zpěvák Karel Macálka, kontrabasista a zpěvák Dušan Reichmann a zpěvačka Iva Hajnová. Po intenzivním zkoušení vyrazili Rangers v únoru roku 2006 na úspěšné vzpomínkové turné na Milana Důvka, které dostalo název Poutník s kytarou. Co nebe půjdu, mou duši, kdy život patří katům mým. Který se nakonec bývá opravdu taková rozlučková fáze. No tak jo. Takže ještě jednou díky a nashledanou. Potkal jsem tu láka, ten uměl hrát, jo. Že se to líbilo nejen náhodou, ho, jo, jo. Netušel, co má před sebou, jo. Netušel, co má před sebou, jo. Nástroj jiný, že naučí se hrát, housle, že tím jsou daný akorát. V roce 2013 došlo k obnově složení a o 3 roky později vydali aktuální CD skupiny Rangers podle roku vzniku označené jako Rangers 2016.
CD obsahuje nejen staré, osvědčené, ale i možná méně známé písničky Rangers, ale i písně zcela nové z autorské dílny některých současných členů. Mezi nejznámější písničky skupiny Rangers patří Zvedněte kotvy, 500 mil, Teče voda, Rákosí, Pole s bavlnou nebo Trpasličí svatba. Na kapelu Rangers a Plavci navazuje v současnosti více kapel. Jsou to například Rangers Plavci, New Rangers, Plavci s Janem Valčurou anebo Rangers Band. Farewell, goodbye, adios. Dobrý večer, dobrou noc. Děkuji za pozornost.